Dobrý den u nového týdeníku televize Obr. Pohádkový park vznikl hostinem 7. a 9. září. Akci tradičně připravila místní Zuška a Dům dětí a mládeže Hostinné. Každý rok učitelé připravují jiné téma. Letos si vybrali pohádku o Sněhurce a 7 trpaslících. Jsem taková dobrá jablíčka u sebe v sadu. A mám tady hodná babička. Jedno krásné červené pro Sněhurku. To vypadá sladce. Jak se leskne. To bude sladoučké. A Sněhurku dáš nám kousnout. Ale jo, já nejdřív ochutnám. Ochutnej. Je, to je hodná babička. Tak co, dobré jablíčko. Není tak dobré. Není dobré. Jak to zvláštní? To nebyla hodná babička. To byla zlá královna. Převlečená za babu. A co se stalo? Pojďte se podívat. Se stalo? V tomto případě to však bylo v podobě interaktivní pohádky, kdy jsou děti provedeny pohádkou od začátku do konce a sami se zapojí do děje. Vem si kladívko a pojďte takhle maličko. Mohli si vyzkoušet, jak si Sněhurka hraje na hradě i v podhradí. Přes řeku. Opatrně. Jejda. Tam se to klouže. Na pohádkový park budou děti jistě ještě dlouho vzpomínat. Elvise Presleyho v podání interpreta Milana Hrocha jste mohli potkat v pátek 9. září před domem s pečovatelskou službou Hostinem. Slavného zpěváka přivedla starostka města Dagmar Sahanková. Rock'n'rollová hvězda roztančila všechny a vytvořila atmosféru, která mnohé vrátila do dětství. Tak se začátku vždycky na to koukají, ale pak jako zjistějí, že ta hudba je skvělá, že to zpívám hlavně na život, tak jako to začíná být čím dál tím lepší a potom v finále jste viděla sama, že začali skoro všichni tancovat. Kdo mohl? Škoda toho malýho Hožíka, že musel teda asi domů, no, ten už musel jít spinkat, ale jinak to bylo super. Myslím si, že byli spokojní lidi. Tak je to super. A takhle to máme skoro všude, musíme se přiznat. A ještě kur, když si nás objedná jako přímo Elvise, je to prostě skvělý. Sdružení pro lepší Hostinné se odpoledne v podobě live show hitů slavného krále rock'n'rollu povedlo a podle rozzářených úsměvů seniorů i dalších návštěvníků se všichni dobře bavili. Léto se v našem městě rozloučilo a přichází podzim. Uvědomili si to účastníci tradiční turistické akce s názvem Pochod podzimní přírodou 10. září. Tento ročník je výjimečně 10. září. Od příštího roku jsme se zase dohodli, že se vrátíme k termínu, který bude 23. září 2023, který vždycky byl tak koncem září. Letos máme 3 trasy pro pěší, to je 10, 16, 26, 2 trasy pro cyklo, 32 a 52. Počasí nám zatím přeje, tady je sluníčko nahoře na Černý, tam je ještě mlha. Mě pro připomenutí, na Černý máme ještě kontrolu, jsou tam naši dva členové. Doufujeme, že se to letos vydaří. Příští rok plánujeme další 3 pochody, které jsou tradicí, což je pochod Axman, pochod Karla Klíče a pochod podzimní přírodou. Jsme rádi, že to tady můžeme dělat v hospodě u Bicana, ty dva pochody. Axman bude tradičně Sáhnutovic u Soudku přes Černou a bude i Jožaska. Což pláneme, i když to nezáleží na nás, záleží na tom, jak bude sníh. Hostinem je tradicí mezi rybáři, že své pruty předávají dětem při rybářských závodech. Ty poslední se konaly 10. září. Tak jako obvykle soutěžili děti na jeden prut 1 cm ušlechtilé ryby z jejich vod. Nejúspěšnější mladý rybář byl Jonáš Hobzík. Tak a na prvním místě se umístil Hobzík Tomáš, 399 bodů. Tak. Jonáš, jo, a já jsem řekl Tomáš, tak promiň. Tak. Tak ještě tohle ti vrátím, až toho předního. Víte, co je to veselá trojka? V zábavném hudebním programu Pavla Kršky se to dozvěděli diváci v Národním domě 10. září. No, přijeli jsme z daleka, no. Veselá trojka, ta je z Černý hory, to je u Brna. Takže opravdu dneska to byla docela dálka, no, ale přijeli jsme rádi do nových míst, kde jsme ještě nikdy nebyli a jsou tady úžasní lidi, takže to vůbec nelitujeme. A doufám, že se i lidi baví a budou spokojeni odcházet z našeho koncertu, tak jako zatím doposavat. Klepu, to bylo
po každé, no. Jinak my hrajeme výhradně naše vlastní písničky, o to je to pro nás cennější a milejší, protože ty lidi konkrétně jdou už na naši kapelu, protože vidí, co uslyší, nebo vědí, co uslyší, a pokud jste si všimla, tak většina ty písničky zpívá s náma, což pro mě jako autora je to nejkrásnější, co může být. Opravdu jsme Veselá trojka, založili jsme to ve třech lidech, jenomže vzhledem k tomu věku, kdy už jsme museli volit, že ty koncerty jsme nebyli schopni uzvládat, jo, po fyzické stránce, tak jsme museli přibrat posilu, takže ten, je to kamarád můj, který se mnou 10 roků hrával v kapele, no a ty písničky zná, je to profíka, takže vlastně s náma jezdí pouze na koncerty, jinak ve šlágru vystupujeme pod stejnou značkou ve třech lidech, tak jak jsme tam přišli.